Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u našeho dnešního webináře s názvem Move Classic a fondy fondů, ve kterém se společně podíváme na specifika účtu Move Classic. Podíváme se samozřejmě na poplatkovou strukturu a podíváme se také na to, jak vypadají fondy fondů v naší nabídce. Tady tento webinář si dovolím rozdělit do dvou částí. Ta první část bude tedy samotná prezentace a v té druhé části se podíváme přímo do prostředí Momentum Office, tedy naší platformy, kde máte možnost otevírat účty pro své klienty a zadávat pokyny k nákupům, k prodejům, k obchodování tedy s produkty, které jsou k dispozici na naší platformě. Pro ty z vás, kteří jsou zde dnes poprvé, tak malá technická, pokud budete mít jakékoliv dotazy, můžete využít chatovacího okénka, které naleznete vpravo dole obrazovky. Tento webinář je nahráván a bude později k dispozici na našem YouTube kanále. Pokud zatím nesledujete náš YouTube kanál, doporučuji přihlásit se, získáte tak aktuální informace a novinky o naší společnosti a stejně tak doporučuji se přihlásit ke sledování našeho účtu na LinkedInu, kde ty informace jsou také k dispozici. Budete dostávat pozvánky a další k vašemu využití. Pojďme se tady pustit do představení jenom v krátkosti. Momentum je platforma, která poskytuje takzvané all-in-one, tedy vše v jednom řešení pro finanční poradce. Nabízíme exkluzivní řešení v rámci B2B, případně B2B2C. Velkou výhodou pro vás je, že jsme produktově neutrální a nezávislá platforma. Naleznete na ní tedy aktiva a investiční nástroje od více jak 450 asset manažerů. Poskytujeme samozřejmě přední technologická řešení, které se opírají o robustní bankovní systémy, na kterých stojí, a naše sídlo je v Lucembursku. Při naší činnosti v České republice jsme tedy regulováni nejenom regulátorem lucemburským CSSF, ale také pochopitelně zde v České republice Českou národní bankou. Co se týká technologických řešení, tak jsou k dispozici dva systémy, se kterými pracujete vy jako poradci a vaši klienti, investoři. Tím prvním je Momentum Office, ve kterém máte tedy možnost přístupu kompletních informací o klientských účtech, detailních informací, reportingu, možnosti otevírání účtu a mnoho dalšího. Platforma je multijazyčná, multiměnová, což může být samozřejmě velkou výhodou pro klienty, kteří pracují i s cizími měnami, a vy tak máte k dispozici tyto informace kdykoliv na dosah ruky. Pro klienty potom existuje aplikace Momentum Account View, kdy tedy klient má k dispozici online náhled na svůj účet. Jedná se pouze tedy o pasivní náhled, není možné, aby klient zadával nějaké pokyny skrze tady tento pasivní náhled. Vždy je potřeba, aby se obrátil na vás. My tady v tuhletu chvíli pracujeme na nové aplikaci, která umožní i přístup vám, poradcům, a budete tak moci v reálném čase se dívat na stejná data, na které se dívá váš klient, což je samozřejmě velkou výhodou v případě vašich servisních schůzek s klientem. Pojďme tedy už společně si představit účet Move Classic, což je nejdéle fungující účet na naší platformě. Už od počátku, kdy jsme vstoupili na trh v roce 2000, tak tady tento typ účtu máte k dispozici. Jedná se tedy o klasický investiční účet, díky němuž máte přístup k více jak 10 000 produktům. Jedná se pochopitelně o nástroje kolektivního investování, tedy fondy, ETF, jak už jsem zmínil, více jak 450 investičních společností a asset manažerů. A ideální jsou pro klienta s individuálním výběrem těchto cenných papírů.
Je tedy vhodné tento účet využívat zejména pro aktivně řízené podílové fondy, i přesto, že můžete samozřejmě nakupovat ETF na tady tomto účtu, tak prosím vemte na vědomí, že v případě, kdy zprostředkujete nákup ETF pro své klienty na tady tomto účtu, tak za tady toto zprostředkování vám nenáleží žádná odměna, jakož Move Classic tady tuto odměnu neumožňuje. Je tedy vhodné k využití zejména pro aktivně řízené podílové fondy, které vyplácí tedy část management fee do distribuce a tady tato část trailer fee, které vám potom náleží, plus samozřejmě případné vstupní poplatky, pokud jsou aplikovány. Pokud se nicméně zajímáte spíše o problematiku ETF nebo chcete pracovat s ETF, tak potom doporučuji účet MoveFlex a tomu se budeme také věnovat v některém z následujících webinářů. Pokud byste měli zájem o informace tady k tomuto účtu, tak můžete nalézt záznam webináře na našem YouTube kanálu. Účet Move Classic tedy je klasický investiční účet, který je zatížen poplatkem za vedení účtu. Ten poplatek je ve výši 48 € ročně, takže nějaké 4 € měsíčně. Co se k němu pojí, tak jsou standardní transakční náklady za investiční fondy a jiné cenné papíry. Výhodou tady tohoto fondu a jedinou možností, jak můžete vlastně individualizovat poplatkovou strukturu u tady tohoto účtu je, že máte možnost až 100% nebo respektive 100% slevy na vstupní poplatku daného fondu. Jelikož my ze vstupní poplatku vyplácíme celou část našim partnerům, takže je zcela na vás, zdali si přejete obdržet celou část, nebo tady klientovi dát slevu až do výše těch 100%. Další samozřejmě odměny už jsou v závislosti na daném produktu, se kterým chcete pracovat. Tady tento účet nabízí individualizované řešení, to znamená, je na vás, jaké fondy budete chtít na tom daném účtu nakupovat. Jedním z produktů, které jsou k dispozici, jsou tedy fondy fondů, které můžete nakupovat skrze účet Move Classic. Tyto fondy fondů jsou již více jak 17 let aktivní a mají tady poměrně dlouhodobý track record. Jsou spravovány naší dceřinou společností Momentum Asset Management. V krátkosti jenom zmíním proces investování, kdy ten výběr fondů v rámci těchto řešení je pomocí nezávislého výzkumu fondů. Samozřejmě probíhá kontinuální sledování investičních tříd, provádí se pochopitelně asset alokace na globální úrovni, jak strategická, tak taktická. Co je určitě velkou výhodou je, že pochopitelně tam probíhá čtvrtletní realokace a rebalancing, takže vyvážení a reakce na aktuální stav na finančních trzích a pochopitelně i sledování kvality a vývoje těch jednotlivých fondů, které jsou v těchto instrumentech obsaženy. Asset management se zaměřuje zejména samozřejmě na zachování a budování majetku ve smyslu cílů klienta. Zastává tým managementu zejména čas na místo časování. Jak určitě mnozí z vás ví, tak je velice důležité při budování majetku a správě investičního portfolia, zejména ta délka, kdy necháte prostředky klienta pracovat, takže ne snažit se načasovat tady trh. A tady tohle je jedna z těch zásad, které náš asset management zastává. Další zásadou je nasazení týmu na místo přístupu hvězdného manažera. Možná už jste slyšeli někdy o různých velkých jménech, u různých investičních společnostech, kdy tady tyto fondy a strategie jsou řízeny a jsou vlastně založeny na expertíze a zkušenostech jednoho člověka. My zastáváme jasně strukturovaný úspěšný proces investování bez takzvaných měkkých faktorů, tedy bez rizika té odpovědnosti pouze jedné osoby a preferujeme tedy nasazení etablovaného týmu, který má dlouholeté zkušenosti ve správě majetku.
Dalším je selekce a diverzifikace, proces výběru fondů, už jsem zmínil, využíváme externích analytiků z Fond Consult Research AG, pochopitelně dlouhodobě spolupracujeme i s nezávislou platformou Morningstar, která nám dává nezbytné analytické nástroje a data k tomu, abychom pracovali s těmi nejkvalitnějšími nástroji, které jsou na trhu k dispozici. Realokace a rebalancing, také již zmíněno na kvartální bázi, tak, aby jsme přizpůsobovali samozřejmě ten rizikový profil rizikovému profilu klienta, a aby byl neustále v souladu s tímto nastavením. Ve fondu, neboli také střešním fondu, chcete-li, naleznete tedy 5 rozdílných strategií. Není zde žádný minimální limit při vstupu. Klienti mohou využívat pravidelné investice již od 50 € a jak už bylo také zmíněno, tak za těmito strategiemi se samozřejmě skrývá i jasně strukturovaný úspěšný proces investování a není zde účtován žádný poplatek v případě transakcí a za případné výměny mezi jednotlivými strategiemi. Zde potom můžeme vidět, jak se dařilo těm jednotlivým strategiím od té nejkonzervativnější po tu nejdynamičtější. 4 z těchto strategií jsou se zaměřením na samozřejmě globální asset alokaci. Jak můžete vidět, tak ten nejkonzervativnější z fondů v minulém roce vygeneroval po odečtení veškerých nákladů s daným fondem spojených klientů něco málo přes 6%. Pokud se podíváme na balancovanou strategii, tak tam už samozřejmě s ohledem na větší zastoupení té akciové složky ten výnos byl o něco větší, nějakých 7,5% v minulém roce. Uprostřed té nabídky najdeme balancovanou strategii Evropa, tudíž se zaměřením na evropský trh. Tomu se dařilo v porovnání s tím globálním o něco lépe. Svým investorům vygeneroval něco málo přes 11%, skoro 11,5%. A pokud se podíváme na ten dynamický a následně ten růstový, který je nejdynamičtější, tak ten připsal investorům 6 až 9%, něco málo přes 9% v minulém roce. Dlouhodobě si ty strategie vedou velmi dobře. Samozřejmě, pokud se chcete detailněji podívat na to, jakým způsobem, jak ty strategie vypadají, tak máte možnost na našich webových stránkách momentum.cz v sekci novinky ke stažení. Tam naleznete aktualizované fact sheety tady k těmto fondů a určitě také zmíním, že i přes tady takto diverzifikovanou možnost a strategii zde pro vás jako pro poradce je nastavena odměna s ohledem na rizikovost, tedy samozřejmě té strategie, kterou využijete ve výši 1,15 až 1,3% ročně. Tady tahleta část je potom v celé výši vyplácena vaším směrem a je vyplácena na kvartální bázi, tak jak jste zřejmě zvyklí. V tuhle chvíli já se dostávám do závěru té první části našeho dnešního webináře a pokud nemáte dotazy, tak si dovolím přepnout obraz na Momentum Office a společně se podíváme na to, jak vypadá založení účtu a zadání pokynu na účtu Move Classic. Tak doufám, že už vidíte sdílenou obrazovku.
Pro ty z vás, kteří ještě nemají přístup do Momentum Office, obraťte se prosím na vaši centrálu, případně na nás. Pomůžeme vám samozřejmě k registraci s námi a k tomu, abyste obdrželi přihlašovací údaje do platformy. Jak vidíte, tak na té první domovské stránce potom bude uvedeno vaše jméno, registrační číslo, obecné informace, respektive takové ty základní informace, počet klientů a majetek, který pro ně spravujete. A právě v záložce platforma potom naleznete možnost otevření toho daného účtu. U každého typu účtu je možné vybírat ze 4 možností, takže zde v nových účtech máte možnost vybrat osobní, společný, firemní a účet pro nezletilé. U toho firemního jenom zmíním, že tento účet je vhodný samozřejmě nejenom pro právnické osoby, ale i pro další entity, jako jsou například svěřenské fondy a další. Takže i tyto možnosti samozřejmě jsou vám k dispozici. Společně se podíváme na založení osobního účtu, který založíte jednoduše ve 3 krocích. Hned vlastně vidíte své číslo registrační u nás a máte předvybráno ten účet Move Classic. Po kliknutí na tlačítko More Info, více informací, zde se vám objeví další okénko, ve kterém můžete zvolit tedy slevu na tom vstupním poplatku, jak už jsem zmínil, až do výše 100%. Dále je potřeba vyplnit jméno účtu a měnu, ve které chcete, aby byl účet zobrazován. Neznamená to tedy měnu, ve které by klient investoval, ale jedná se tedy pouze o měnu, ve které účet uvidíte vy a uvidí ho i klient. V tom dalším kroce se můžete rozhodnout, zdali jít cestou plně digitální, kdy po odeslání těch dat je iniciován proces, tedy v prvé řadě identifikace klienta, takže klientovi přijde e-mail s linkem, po jehož kliknutí je klient identifikován a následně jsou mu zaslány veškeré dokumenty k elektronickému podpisu. Jakmile je podepsáno, účet je tedy otevřen, validován, aktivní a podepsané dokumenty potom naleznete v detailu účtu přímo v platformě. Nicméně je to pouze možnost, pokud si přejete vygenerovat dokumenty v PDF nebo je případně vytisknout, máte také možnost. V tom případě volíme tlačítko Ne a po odeslání dat tedy nezapočne ten proces té samotné identifikace elektronického podpisu. Nicméně data jsou odeslána do našeho systému a vy můžete potom po doručení těch podepsaných dokumentů vidět, že ten účet je opět aktivován a je připraven k využití. Novinkou od konce minulého roku je to, že nejsou vyžadovány originály. To znamená i v případě, kdy si klient přeje podepsat tu dokumentaci ručně, tak můžete ty podklady naskenovat a poslat je ve skenu. Jenom upozorním, pokud půjdete tady touto cestou, tak je potřeba ještě přiložit kopii občanského průkazu a také, aby byla podepsána klientem a vámi, takže validována. Dalším krokem je potom tedy zadání samozřejmě jména, adresy, těch základních osobních údajů, datum narození, místo narození a další. Samozřejmě s tím spojená národnost, zdali se jedná o politicky exponovanou osobu či nikoli, kontaktní údaje, e-mail, profese a povolání, samozřejmě odkud pochází prostředky klienta, zdali je klient osobou americkou, respektive zdali je rezidentem USA. V případě, že je, tak se obávám, že dále nebude možné pokračovat v otevření účtu. Nicméně pokud není, tak máte možnost tedy zadat daňovou rezidenci Česká republika a pod Tax Identification Number se skrývá v případě fyzické osoby tedy rodné číslo.
Součástí je nově také preference s ohledem na ESG a zde máte možnost si tedy vybrat, zdali chcete toto zohlednit při otevření účtu či nikoli. V případě, že kliknete na tlačítko ne, nemusíte dále ty další dotazy vyplňovat. Pokud ano, tak samozřejmě je potřeba se klienta doptat na preference týkající se právě těchto ESG kritérií. Pokud mám vyplněno, přejdu na druhou stránku. Zde, jak vidíte, tak už jsou předvyplněny ty kontaktní údaje. Samozřejmě máte možnost je případně změnit nebo uvést jinou poštovní korespondenční adresu, pokud si klient tedy přeje zasílat papírově čtvrtletní výpisy z účtu. A tady v tomhletom kroku potom je ještě potřeba vyplnit samozřejmě účet pro výplatu prostředků ve formátu IBAN, tedy v mezinárodním formátu. Ti z vás, kteří s tímto formátem doposud nepracovali, stačí znát ten standardní formát český a pokud si dáte do vyhledávače IBAN kalkulátor, tak jedna z prvních, co na vás vyskočí, tak bude odkaz České národní banky. Na jejich stránkách naleznete IBAN kalkulátor. Po zadání toho standardního formátu českého vám ten kalkulátor vygeneruje IBAN formát a stejně tak Swift code, který je potřeba. Máte tady potom možnost nastavit automatické strhávání prostředků tady z tohoto účtu nebo případně nastavit pravidelnou výplatu prostředků z účtu. Nicméně tohle je nepovinná část a můžete tak učinit i v případě tedy pozdějším, pokud si tak klient přeje. Běžně nicméně klienti využívají pravidelné pokyny, které si nastavují ve svém bankovnictví. A pokud se dostane ten klient z té kumulační fáze do té fáze spotřebování toho majetku z investic, tak má samozřejmě možnost nastavit ty pravidelné odkupy a zasílání prostředků, takže výplatu jakési renty, chcete-li, z toho daného investičního účtu. Tímto se už dostáváme tedy k tomu třetímu kroku, kde je pouze potřeba vyplnit datum, místo a tím se dostáváme k závěru. Jak můžete vidět, tak tady je ještě možnost zakliknout zasílání čtvrtletních výpisů poštou. Tady tato možnost je aktivní pouze v případě, kdy zvolíte na začátku otevření toho účtu, že si přejete ten účet otevřít neelektronicky. A tady tato služba je samozřejmě spoplatněna, a to 20 € ročně, pokud si klient přeje zasílat papírové výpisy. Nicméně automaticky, jak je tady vidět, tak je klientovi zřízen právě online náhled a elektronická poštovní schránka, do které mu jinak ty výpisy chodí a na kterých nalezne veškeré informace týkající se jak hotovostních transakcí, tak transakcí s cennými papíry a jednou ročně pochopitelně obdrží i informace o celkové nákladovosti toho portfolia za ten daný rok, tedy ex post informace. Tlačítkem Next uvidíme tedy souhrn informací, které jsou klientovi poskytnuty, to znamená otevření, respektive formulář otevření účtu, všeobecné obchodní podmínky a ceník. Zde tedy, jak už jsem zmínil, pokud jdete tou cestou elektronického otevření, stačí kliknout na tlačítko Send a ty data jsou odeslány, celý proces je iniciován a jakmile je ten proces ukončen, tak podepsanou dokumentaci naleznete v detailu účtu. Pokud se rozhodnete jít tou cestou papírovou, tak můžete samozřejmě vygenerovat tady tlačítkem Create PDF, které můžete potom následně vytisknout. I přesto potom odešlete tedy ty data k nám do systému a jakmile my obdržíme sken toho podepsaného dokumentu, tak zaktivníme ten účet a samozřejmě informujeme klienta o tom, že se tak stalo.
V tuto chvíli tedy máme účet otevřen a jediné, co zbývá, tak je nastavení pokynů na tom daném účtu. To je velice jednoduché. Hned vedle položky New Accounts máte možnost tedy zadat nákup, prodej, výměnu. To je pouze v rámci tedy jednoho asset manažera, fond za fond. Je to samozřejmě cenově výhodnější, než prodávat a nakupovat. Dále pod názvem Systematic Liquidation se skrývá právě systematický odprodej z portfolia a Systematic Investment jsou tedy pravidelné investice. Ještě samozřejmě zmíním, že platforma je v tuhletu chvíli k dispozici v angličtině, v němčině případně. Máte možnost ten jazyk měnit zde. Pro ty z vás, kteří by preferovali češtinu, tak jen doporučím, je možné samozřejmě překliknout pravým tlačítkem a přeložit si pochopitelně tu webovou stránku do češtiny. Funguje to velmi, velmi dobře. Zadání pokynu je jednoduché. Podíváme se společně na to, jak zadat pokyn k nákupu. Zde potřebujete 3 věci. První je samozřejmě číslo účtu, které je vygenerováno po úspěšném otevření a akceptací účtu. Dalším je potom informace o produktu, to znamená o tom daném fondu, který chcete nakupovat. Já se tady podívám, jestli v tom testovacím prostředí naleznu. Tady můžeme třeba vybrat tento účet. Zkusím tady ještě nalézt. Přímo některý z fondů. Tak tady máme například ten evropský balancovaný. Samozřejmě získáváte okamžitě informace o tom daném fondu, zejména důležitý je cut-off time, to znamená čas, kdy je zainvestováno v ten daný den. Pokud zadáte pokyn, tedy před tímto časem bude zainvestováno přímo ten den, pokud to zadáte po tom čase, tak bude investováno ten den následující. Dále zde máte možnost vybrat buď to investici na základě hodnoty nebo množství. Standardem je ta hodnota, kdy potom tedy po zadání částky a určení měny můžete ten pokyn odeslat. Jak můžete vidět, tak je tady ještě možnost reinvestice dividendy. To se samozřejmě týká fondů, které vyplácí dividendu, tedy distribuční třídy fondů, kdy po výplatě dividendy na hotovostní účet klienta vedený u nás jsou tady tyto prostředky znovu investovány do toho daného fondu. Pokud mám tady takhle vyplněno, tak tlačítkem Send opět ten pokyn je zadán v systému a je realizován, jakmile je samozřejmě dosaženo toho cut-off timeu a také pochopitelně, pokud jsou prostředky na účtu. Pokud nejsou, tak jednorázový pokyn má platnost 20 dnů. Pokud v průběhu těch 20 dnů prostředky na účet dojdou, tak ten pokyn je realizován. Pokud nikoli, tak ten pokyn je ukončen a vy byste museli ten pokyn zadat znovu, aby tedy došlo k zainvestování. To je rozdíl mezi pravidelnými investicemi, protože v případě, kdybychom zadávali pravidelnou investici, tak ten pokyn opět má platnost 20 dnů, nicméně následující měsíc je zase obnoven a opět bude čekat 20 dnů na případné prostředky na účtu pro to, aby se realizoval. Tam není potřeba ho znovu zadávat, pouze v případě jednorázové investice nebo jednorázového pokynu. Tímto jsem se dostal, a jak jsem slíbil, tak v rámci 30 minut k závěru našeho dnešního webináře. A pokud máte samozřejmě jakékoliv dotazy,
tak se prosím neváhejte na nás obrátit. Pokud máte samozřejmě také zájem o prezentaci, na kterou jsme společně prošli v dnešním webináři, tak vám ji samozřejmě rádi poskytneme. Napište nám a my vám ji rádi zašleme. V tuhletu chvíli je to tedy ode mne vše. Já vám velmi děkuji za váš čas a zájem. Já věřím, že tady tento typ účtu je zajímavý pro vaše klienty a pro vás, nejen jako doplněk, ale možná i jako základní kámen investičního poradenství a investičního zprostředkování. A věřím, že si ho oblíbíte nejenom vy, ale i vaši klienti. Přeji hezký den a zůstaňte zdraví. Nashledanou.